to co jiného. Je to srdce má. O, já teď, jo, já si do, když mě žádná zase. Jdu to. Jdeme na pokrově. Aj ty komisárku, o nevíjegrádu, ty komisárku, o nevíjegrádu, Obi, jasný. Děkujeme, děkujeme.
Takže vážené stárky, vážení stárci, milí krojovaní a další vážení hosté, já vás vítám jménem městské části tady u nás na radnici. Velmi si toho považuji, že jste přišli v tak početném množství v horkém sobotním odpoledni. A samozřejmě sešli jsme se tu především proto, abychom uctili a dodrželi pokračování tradice, kterou je povolení vavřineckých hodů. Já, když jsem se dívala, jakou historii mají vavřinecké hody, tak jsem
poslední vydané knížce o komíně objevila fotografii z roku 1880. Takže ta historie je rozhodně více než stoletá, ale s tou historií je to trošku komplikovanější, jak mě tady teď vysvětlil za mnou pan kolega. V každém případě tradice to je něco jako genetický kód lidstva. A jestliže se tradice stane tradicí slavnostní, potom bychom se měli snažit, abychom se o ní starali, abychom ji všichni společně udržovali. Protože je to něco, co nám bylo odkázáno našimi předky, dá se říci, že je to naše povinnost. Takže setkáváme se tady na tradici, která se stala v průběhu let tradicí slavnostní, a tou jsou Vavřinecké hody. A sešli jsme se tu proto, abychom ty Vavřinecké hody oficiálně zahájili. Takže já teď společně s první stárkou a prvním stárkem ty Vavřinecké hody zahájíme tím, že já přejdu k ním a nechám je teď chvíli mluvit. Vážená paní starostko, my krojovaní přicházíme vás požádat o povolení konání komínských hodů, které patří k největším svátkům naší obce. Donesli jsme a postavili vlastními silami máj, která symbolizuje mládí. Oblékli jsme si komínské kroje, čímž navazujeme na tradici našich předků. Paní starostko, žádáme vás o vydání hodového práva, které je závazkem klidného hodového veselí. Předáním hodového práva symbolicky zahajujeme komínské hody 2015. Ty co hody? Naše! Jo, to platí! Takže můžu jenom já s mikrofonem, jenom jestli byste mě mohli. Takže vážená stárko, vážený stárku, vážení stárci, vážení krojovaní, já vám předávám tento symbol hodového práva a Vavřinecké hody roku 2015 tímto povoluji. Převzetím tohoto symbolu vy zároveň zodpovídáte nebo přebíráte zodpovědnost za nejenom vy, stárci, ale všichni krojovaní za zdárný průběh hodu. A já vám samozřejmě přeji, aby ty hody zdárné byly, abyste si jich užili, aby prostě byly tradičně pěkné a veselé. Tak hodně štěstí. Já teď všechny vyzvu k tomu, bude se tady roznášet občerstvení, voda, takže určitě nepohodněte. Děkuju. Ne. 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 Ne.
Všichni se ptájou, komu to hrájou, a to paní starostové. Všichni se ptájou, komu to hrájou, a to paní starostové. Nic se neptejte, jenom jí hrejte, tu plak píva dostanete. Nikde neptali, jenom jí hráli, tuhle píva pak dostali. Nikde neptali, jenom jí hráli, tuhle píva pak dostali. Ještě milí, ta komická Maja Tenka, ta komická Maja Tenka, aj viděl jsem ju, aj viděl jsem ju ze Štěrbeka, aj viděl jsem ju, aj viděl jsem ju ze Štěrbeka, a viděl jsem ta Maja Nova, ta komická Maja Nova, aj viděl jsem. Aj viděl jsem ju, moj druhova, aj viděl jsem ju, aj viděl jsem ju, moj druhova. Viděl jsem ju zelená se, viděl jsem ju zelená se, na ní šateček, na ní šateček, červená se, na ní šateček, na ní šateček. Kdybych věděl, že zahynu, aj zapálil bych, aj zapálil bych tu dědinu, aj zapálil bych, aj zapálil bych tu dědinu, zapálil bych ode dvora, zapálil bych ode dvora, aby moja míla, aby moja míla nezhořela, aby moja míla, aby
aby moja míra nezhořela. Zapálil bych dolní konec, zapálil bych dolní konec, aby vyhořela, aby vyhořela celá obec. Aby vyhořela, aby vyhořela celá obec. Všichni, co hodně naše hodně, pojďme stará do hospody, hoja, ja, hoja. Pojďte do prostředí, růže, růže mezi trněmi. To dám tak, aby to bylo... Čekerovi zravinečko, a moje dílej, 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 za srdečko. Já bych volá tancovala aj na
Prosím, všichni se tvářit inteligentně. Ej, ani jinak neumíme. No právě o tom pochybují v některých případech. Já nemyslím tím paní starostku. Zvalíme. Ne, my jsme, vidíš, co jsme? Dobrý. Thank you.
Thank you.
Takže paní Kalinová, hudu všetký a hudu zdravíčka, přirozňanka. Děkujeme.